Dnes po druhé na 17. ročníku Zámeckého plesu Nemářské Meziříčí taneční škola. A nery, konkrétně seniorská část a úžasná choreografie nejsou houpatá jako houpatá holky. Jdeme na to.
nejsem to zlejší odpůjce Spartakiáda, se vzal, že je cvičení největší odětí, tady naše československá světová kriminalita, a co je vždycky nejkrásnější, nejvýhodnější a nejvýhodnější představení.